Milí přátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát je 18. března. Srdce člověku vymýšlí cestu, ale jeho kroky určuje Hospodin. To jsou slova přísloví. Ponechání jen svým vlastním schopnostem nedokázali bychom vůbec nic. Má-li naše práce přece nějaké výsledky, je to působením Boží moci. Je to druhý list Korinským. Boží slovo nám tady ukazuje na realitu našeho života. Máme v našem životě nějaké plány, nějakým směrem se ubíráme, nějakým směrem jdeme, někam upíráme naši sílu i naše očekávání. A je to tak v pořádku. Hospodin nás tak stvořil, abychom hledali, kudy máme jít a co, jakým způsobem dělat. Nicméně život křesťana může být bohatší o ten další rozměr, který Pán Bůh zamýšlel, když člověka stvořil pro každého z nás. A to tedy o to, že se můžeme s důvěrou spolehnout na něj, že on je za každým tím naším jednáním nebo za naším životem a že on nás prostě vede. On má moc požehnat našim skutkům. Tedy pokud vidí, že jdou dobrým směrem, tak jim chci dopřát, aby opravdu se uskutečnili, aby opravdu se naplnili. A tak my můžeme s vděčností říkat, že naše namáhání není v Kristu zbytečné. Tedy to neznamená, že někdy naše snaha nevyjde na prázdno nebo tak, ale můžeme si být jisti, že když se nepodaří to, co čemu směřujeme nebo tak, že můžeme vědět, že prostě Pán Bůh řekl třeba tudy ne, to není ta správná cesta. A můžeme se naopak radovat z těch věcí, kudy se podařilo jít, kde se podařilo napřít cíli a to dílo se podařilo. A tak si můžeme být jistě tím, že Pán Bůh opravdu vede naše kroky, žehná dílu našich rukou a to vždy tím směrem, který vede tam, kam On chce. A tak vždy, když se pouštíme do práce, můžeme prosit o Boží požehnání, tedy o to, aby On sám vedl dílu našich rukou, vedl naše kroky, abychom směřovali vždy tím směrem, kterým Pán Bůh nás chce vést a kterým nějak směřuje i celé dějiny tohoto světa. A tak můžeme být si jistí tím, že Pán Bůh je s námi a vede dílo našich rukou. Pane Bože náš, děkujeme za to, že ty jsi s námi a že ty nás směřuješ. A tak díky za to, že tě můžeme prosit o požehnání toho, co je před námi, pro to, aby jsi byl s námi. A tak díky za to, že se nemusíme děsit nezdaru a děkujeme za to, že se můžeme radovat ze všeho, co se nám nějak povede. Tak díky za to, že je skrze dílo našich rukou si přítomný v našich životech, že i dílo našich rukou si používáš pro to směřování tohoto světa tam, kam ty chceš. A tak děkujeme za to, že jsi přítomný prostě v našich životech, v tom všem, co děláme. A díky za to, že pro nás tak vedeš tím směrem, kterým ty sám chceš. A tak děkujeme za to, že v této důvěře můžeme vkročit i do hodin tohoto dne. Chvála tobě. Amen. Tak přeji požehnaný den.